Pěvecký sbor pedagogické školy v Litomyšli se jmenuje KOS. Sbor zde má dlouhou tradici, letos ale oslavil 20 let od chvíle, kdy se stal sborem smíšeným. My jsme ho zastihli na jedné z posledních zkoušek před letními prázdninami. Sboru funguje v podstatě od asi 50. let 20. století, ale vždycky zpíval v dívčí sestavě, to znamená soprán alt. No a když jsem přišel na pedagogickou školu, když jsem nastoupil, tak mě kolegyni říkali, hele, Milane, tady jsou i kluci, tak nechceš zkusit smíšeňák? Jsem říkal, no je jich málo, jak to zvládneme? Tak jsme to zkusili a mám z toho velkou radost, že vlastně 20 let se nám daří držet smíšenou sestavu, protože na pedagogické škole je to v podstatě unikát. Pedagogické školy jsou primárně spíš dívčími školami, takže jsem za to pyšný, že vlastně jsme jediná pedagogická škola v České republice, možná i na světě, nevím. Já jsem se do sboru dostala už v prváku v roce 2015 a já zpívám vlastně od malička, od školky, takže když jsem se dozvěděla, že tady na Pajdáku máme sbor, tak to byla jasná volba a bylo to jedno z nejlepších rozhodnutí tady na té škole. Já jsem tady taky od prváku a moje hlavní motivace byla to, že můj starší bratr zde taky účinkoval z řadu let, takže to mě bylo jako jasný, že nastoupím taky do sboru. Ta základna je tady z pedagogické školy. Dochází nám sem ale i externisté, třeba z gymnázia nebo z tradingu. Taky se nám studenti vrací, z toho mám samozřejmě velkou radost, že když jsou třeba na vysoké škole, tak zůstávají ve spolupráci externě. Je to velká deviza pro sbor, protože jsou to už vyspívaní zpěváci a díky vlastně jim se vyspívají ti mladší. Ti kluci mají k tomu zpěvu dál než děvčata, takže třeba ty hlasy otevřít. Někdy se stane, že přijde chlapec a v podstatě zaspívá jenom 3 tóny, takže je to vlastně dlouhá práce, dlouhodobá, ale právě díky tomu, že se vrací ti starší, ti externisté, tak se daří vlastně, že se vyspívají. A co se týče motivace, tak ku podivu jsem zjistil, že hlavní motivace nejsou děvčata, ale hlavní motivace je ta parta, protože vlastně oni jsou v každé třídě tady na Pajdáku 1-2. No a když se vlastně sejdou dole na té 38, kde vlastně už jako jejich dav, tak oni jako cítí tu sílu a jim vlastně jako by dobře, že mají taky nějakou jako chlapeckou partu. Takže myslím, že to je jedna z motivací a doufám, že motivace je samozřejmě ten repertoár a ta práce a to, co vlastně ten sbor jim dává, vystoupení, zážitky, jezdíme po celém světě, takže si myslím, že to je jako jedna z klíčových motivací také. Pro sbor byly uplynulé 2 roky těžkou dobou. Určitě si vzpomínáte, že v pandemii koronaviru byl sborový zpěv dokonce úředně zakázán. My jsme to nařízení respektovali, vůbec jsme nespívali, ale už vlastně na podzim jsme se vydali na přehlídku středoškolských sborů. Měl jsem z toho velké obavy, protože po 2 letech nespívání, jak to dopadne. Měl jsem velkou radost, že děcka se vyspívali krásnou cenu. Dostali jsme zvláštní cenu poroty za dynamický projev a za vynikající provedení repertoáru. A myslím, že ten úspěch byl hodně dán tím, že studentům ten sbor chyběl, že prostě chtěli, takže ta práce šla krásně od ruky a krásně jsme to tam zúročili, povedlo se to, mám z toho radost. Ke zmíněnému letošnímu výročí 20 let od chvíle, kdy se sbor stal smíšeným, proběhl 9. dubna v Litomyšlském Smetanově domě slavnostní koncert. S KOSem vystoupili i někteří bývalí členové a absolventi pedagogické školy, nyní úspěšně působící jako solisté. Celý výtěžek ze vstupného byl věnován na pomoc Ukrajině. Zpívali jsme takové ty naše kosácké vypalovačky, kosí fox. Já se vždycky snažím to vystoupení doplnit nějakými pohybovými prvky nebo kostýmovými doplňky, aby to vystoupení prostě bylo živé, protože
se domnívám, že když se to užijí ti zpěváci, tak se to pak krásně přenese na to publikum a vlastně všichni si ten koncert užijí. No a mluvil jsem tady o té pařbě, o té jízdě. My jsme vlastně druhou část koncertu věnovali populáru. Zpívali jsme Beatles, Queeny, úpravy vlastně současných moderních populárních písní a těšilo mě, že vlastně v každé té písni se prezentoval nějaký solista, ať ze současné sestavy nebo i někdo externě, kdo už třeba 20 let nebyl ve sboru, tak to byl takový jako hezký návrat pro ně, že jsme se tam všichni sešli a myslím, že jsme to krásně užili. My jsme vlastně k tomu 20. výročí vydali takové krásné CDčko, já ho tady mám. Nazvali jsme ho jednoduše Kost 20. Ta dramaturgie je vytvořená tak, že jsou to oblíbené písně Kosáků, takže jsem upřednostnil tentokrát jako jejich výběr, aby to opravdu byl dárek pro ně, aby se tam našli i ti, kteří třeba zpívali ve sboru před 10 lety. Takže je to vlastně výběr z minulých CD, ale jsou tam i vlastně natočené písně současné sestavy, aby se tam, jak jsem říkal, aby se tam každý našel. Takže je to pestré dramaturgicky, my vždycky jdeme od té renesance až po to 20. století a tohleto CD jsme vlastně na tom slavnostním koncertě pokřtili, takže jsme si udělali takový malý dárek a je to vlastně 10. výroční CD, takže můžu říct, že vlastně ob 2 roky jsme vždycky vydali CDčko. CD bylo pokřtěno na dubnovém koncertu a ve Smetanově domě byla tehdy instalována i výstava fotografií Terezie Rouškové, která okamžiky z bohaté činnosti sboru zachycuje už po mnoho let. Pan Motl vždycky vybírá písničky hlavně teda podle toho, kam jedeme a kam směřujeme a myslím si, že se vždycky snaží vybrat i to, co si myslí, že se nám bude dobře zpívat a co nám bude nejbližší. Spousta písniček, které nejprve znějí na zkouškách jako špatně a špatně se zpívají, tak se z nich potom vyklubou ty největší pecky. Tak za mě je to určitě Praise His Holy Name, protože tu zpíváme už v podstatě celou dobu, co jsem tady, nějakých 7 let a je to vždycky taková závěrečná pecka a třešnička nakonec. Já mám rád zase tu první, to je Sanctus, je taková hrozně slavnostní a nebudí tu slavnostní koncertní atmosféru. Holy.